V katastru Slezského města Odry, ležící na hranici s Moravou, se nachází dvě rozhledny. Ta mladší byla dokončena roku 2018 a v následujícím roce byla slavnostně otevřena. Stojí u silnice na kraji místní části Veselí na stejnojmenném kopci v nadmořské výšce 557 metrů a je volně přístupná. Na betonovém soklu je konstrukce z dubového dřeva zpevněná kovovými výstužemi. Pata stavby je obsypána břidlicí, která je typickým kamenem oderských vrchů. Břidlicí je také pokryta střecha ve výšce 14 metrů. Rozhledna má připomínat strážní věž, kterou má město Odry ve znaku. Vyhlídka je 9,5 metru vysoko a dostaneme se na ní po 16 betonových a 28 dřevěných schodech. Je z ní výhled na všechny světové strany. Lze spatřit panorama bližších Beskyd, ale také vrcholky vzdálenějšího Hrubého Jeseníku. Východně od Oder, na kopci Olšová u osady Pohoř, stojí druhá z oderských rozhleden. Má také podobu strážní věže a obě tak ze dvou světových stran střeží město Odry.